Dobrý den, milí diváci, vítám vás při sledování sportovního zpravodajství z regionu. Historického triumfu dosáhly o víkendu veselské interligové házenkářky, zvládly totiž zápas s druhými Michalovcemi a staly se neoficiálními mistryněmi bývalého Československa. Už jen mezi Veselým nad Moravou a Michalovcemi se rozhodovalo, který tým se stane vítězem společné československé soutěže. A právě tyto dva celky mezi sebou změřily síly v rámci předposledního interligového kola. Bolo to typické také finálové, kde sa rozhoduje viac menej o všetkom. Super, takisto mal ambíciu, bolo vidno, že je koncentrovaný. V tom samotnom úvode troška mal návrh, i keď sme troška to dotiahli, ale bol to taký vyrovnaný zápas. Myslím si, že tam ta zodpovědnost troška zviazovala dievčatám ruky. V utkání přibývalo branek jako šafránu, neboť oba celky spoléhali především na obranu. Chvíli měli navrch domácí, Michalovce však vždy rychle odpověděli. Výsledkem bylo těsné poločasové vedení Britermu 10-9. Po změně stran pokračovala bitva o každou branku. Rozhodnutí přinesla chyba hostujícího trenéra, který poslal na hřiště vyloučenou Tobiášovou. Michalovce tak najednou hráli jen ve 4. Ja si myslím asi, že v druhom polčase, keď oni sa oslabili o Tobiášovu, určite keď dostala červenú kartu, to bolo pre nás obrovské plus, lebo dovtedy hrala fakt veľmi dobre. Takže myslím, že tam sa to zlomilo. Tam sme dali vlastne na 3 góly a už som si myslela, že už by sme to mali dotiahnuť do víťazného konce. Vítězství slováckého klubu je zápisem do historických tabulek. Československou interligu totiž až dosud vyhrál pouze jediný český tým, a to Slavie Praha. Triumf byl pro hráčky o to příjemnější, že je dosáhli před domácími fandy, kteří halu vyprodali do posledního místečka. Potleskem na otevřené scéně skončilo první domácí barážové utkání hodonínských drtičů o první hokejovou ligu. Tým tvořený z velké části juniory ukázal, že rozhodně nemíní hrát roli pouhého sparring partnera. Pořádně těžkou hlavu musela mít prezidentka SHK Hodonín Jana Gajošová krátce před nejdůležitějšími zápasy sezony. Hokejový svaz totiž klubu neudělil výjimku ohledně startu zkušenějších hráčů a tým navíc opustil trenér Žilka. Během pouhých 24 hodin tak musela najít nového kouče a doplnit kádr mladými hokejisty z vlastní juniorky. Ty vztahy celou tu sezonu z té juniorky mezi sebou máme opravdu velmi dobré, tak jsem neváhal a já to beru, že to je vlastně taková povinnost, že ten trenér, jestliže měl juniorku, tak a oni teda někoho hledali k tomu háčku na těch 8 zápasů, tak já jsem neváhal a já jsem to prostě vzal. Nový kouč si s týmem rychle sedl a před domácím publikem jeho svěřenci dřeli od úvodních sekund. Hosté se sice ujali vedení, ale v polovině zápasu přišly branky Juráska, Sajdla a Hodonín otočil skóre. Několikrát jej v bráně podržel i mladičký Martin Schenk, který oplýval až nečekanou jistotou. Jelikož jsem toho moc neodchytal, takže jsem byl spíš natěšený na to, že můžu jít konečně do brány po celé sezóně odsezené, a dneska se to potvrdilo, že jsem se připravoval dobře a prodal jsem to. Utkání nakonec skončilo výsledkem 2-2 po řádné hrací době, když hosté dokázali vyrovnat 11 minut před koncem. Hned na začátku prodloužení mohli drtiči rozhodnout, ale jejich šance zůstaly nevyužity. Zápas tak dospěl až k samostatným nájezdům. Měl jsem předem, naprosto jsem věděl, koho chci. Ve dvoch jsem si byl naprosto jistý, Kuba Sajdl a Zdeňa Jurásek, to je jasné. A pak jsem teda chtěl Braňa, ten měl jet jako třetí, Braňo Rehuš, ale měl tam nějakou takovou technickou závadu na hokejce, ale že to stihne, tak měl jet jako třetí, Zdeňa Jurásek určitě jako druhý a ten záměr vyšel parádně. Hvězdami nájezdů se stala domácí dvojice Jurásek-Schenk. Zatímco prvně jmenovaný proměnil svůj nájezd, Schenk zlikvidoval všechny 3 příležitosti hostujícího celku. Na stadioně tak mohla vypuknout nefalšovaná radost po zisku prvních 2 barážových bodů za výhru 3-2. Jsme pasováni na outsidery, ale zatím to podle mě tak nevypadá. 2 odehrané zápasy a i trenér říkal, že jsme rozhodně hokejově lepší, takže máme ještě rozhodně co ukázat. Hodonínští drtiči tak poslali domácím fandům tu nejlepší pozvánku na další domácí zápas. Ten se hrají opět ve středu od 18 hodin, kdy jim bude soupeřem tým Berouna. Extraligové stolní tenistky Spartaku Hluk o víkendu vstoupily do čtvrtfinálových bojů play-off. Jejich soupeřkami byly hráčky BSK Melanovice, na které Hlučanky narazily také v loňských čtvrtfinálových duelech. Před rokem se z postupu radovaly hráčky ze Slovácka, když rozhodující 3. zápas vyhrály 5-1.
Stolní tenistky Malenovic u Frýdku Místku přijeli do Hluku v nejsilnější sestavě Martinková, Jakubcová a Valentová. Právě Valentová, která byla 10. nejúspěšnější hráčkou základní části extraligy, měla dovést své spoluhráčky k vítězství. V základní části vzájemný souboj obou celků vyzněl pro Hluk. Hráčky Spartaku dokázaly na domácích stolech zvítězit 6-4 a v Malenovicích skončil zápas nerozhodně 5-5. Domácí základní sestava Kučerová, Žmolíková a Jančová vstupovala do utkání s jediným cílem a tím bylo vítězství. První 2 body si na své konto připsali právě Hlučanky, po výhrách Kučerové nad Jakubcovou a Žmolíkové nad Martínkovou. Hosty však do hry opět vrátila Valentová, která Jančové nedala žádnou šanci. Když si však Jančová o chvíli později poradila s Jakubcovou a v souboji jedniček Kučerová přehrála jednoznačně Valentovou, bylo rozhodnuto. Spartak Hluk v prvním čtvrtfinálovém utkání porazil BSK Malenovice 5-2. Čtvrtfinálový souboj, který se hraje na 2 vítězná utkání, má nyní své druhé pokračování. To se uskuteční v Malenovicích v pátek 6. dubna. Pokud v tomto zápase nepadne rozhodnutí, případná třetí partie by se odehrála následnou neděli ve sportovní hale v Hluku v 10 hodin. Ve finálovém utkání playoff o přeborníka Zlínského kraje v hokeji se ve čtvrtek proti sobě už po 4. postavili hokejisté Uherského Brodu a Brumova. Lepší bilanci z předcházejících 3 zápasů měli domácí bročtí hráči, kteří vedli na zápasy 2-1 a k titulu jim stačilo jen jediné vítězství. Hokejisté Uherského Brodu na svého soupeře z Brumova vlétli hned v první třetině jako lavina. Na ledě existoval jen jeden celek a tím byli žlutomodří domácí hráči. Ti totiž hned v první 20-minutovce svému soupeři nastříleli 5 branek a utkání bylo rozhodnuto. Asi to bylo tím, že těch branek v první třetině napadalo moc a nám opravdu v první třetině spadlo do té brány v podstatě každá šance, ale šli jsme si zatím a chtěli jsme to prostě za každou cenu dneska urvat. Ve druhé třetině přidali hosté na nasazení, vyrovnali hru a podařilo se jim i jednou skórovat. To bylo ale z jejich strany vše. Domácí opět rozjeli svůj střelecký koncert a dalšími brankami stanovili konečné skóre na 9-2. V Uherském Brodě tak mohla vypuknout oslava titulu přeborníka Zlínského kraje. Já si myslím, že to bylo dôstojné, no škoda, že je to také, že v podstate sa o nič nehrá, že vlastne víťaz súťaže boli Moravské Budějovice. Toto bolo finále len teda Zlínského kraja, ale ja si myslím, že to bolo dôstojné. Hoci tento posledný zápas na mrzí, že skončil tak, jako skončil, no ale tak žiaľ Bohu, bez tréninku sa hrať nedá. No, já si myslím, že ta série byla vyrovnaná, nám se podařilo v Brumově urvat 2 vítězství, takže tam asi byl ten klíč k tomu dnešnímu slavnému vítězství, ale myslím si, že ty zápasy opravdu byly v celku vyrovnané. Viděli jste první zápas prodloužení nebo na trestné střílení, druhé prodloužení. Třetí jsme doma nešťastně prohráli 4-3, ale to, co jsme si vybrali v Brumově, jsme doma ztratili a dneska už to bylo exibiční utkání. Hokejisté Uherského Brodu po základní části krajského přeboru skončili v tabulce až na 9. místě. Mužstvo se potýkalo s celou řadou zranění a teprve až na závěrečné boje se dalo dohromady. Nikdy jsme nebyli kompletní sestavě ani v playoff, v podstatě vždycky nám aspoň jeden hráč jakože chyběl, takže myslím si, že to bylo dílem celého manšaftu, že jsme se nakonec dali dohromady při té příležitosti playoff a táhli jsme za jeden provaz a zvládli jsme to výborně. Kanoistickou sezonu v Ostrožské Nové Vsi už tradičně odstartoval nejen dopolední závod vodáků na hladině jezera, ale také odpolední přespolní běh. V obou těchto závodech se představilo rekordní množství závodníků. Ani silný vítr a zima neodradili desítky sportovců všech věkových kategorií od účasti na zahajovacích závodech v Ostrožské Nové Vsi. Máme tady rekordní čísla, dopoledne asi 70 lodí, to tady 31. března rozhodně asi nikdy nebylo. A samozřejmě k tomu navíc ještě závodníci z Polska, včetně určitě budoucích reprezentantů, podávali perfektní výkony v boji s větrem, vlnami
a zimou. Vodáci z polského Slezska, Olomouce, Hranic na Moravě, Litovle, Kojetína, Přerova, Brna, Veselí nad Moravou a také domácí borci z Ostrožské Nové Vsi se představili nejen v dopoledních závodech kanoí a kajaků, ale také v běžecké odpolední části závodu. V pořadí již 35. ročník Novoveského Přespoláku přilákal na start rekordních 88 běžců. Největší účast měla hlavní mužská kategorie, ve které na 6kilometrovou trať vybíhalo 32 závodníků. Hned od počátku se na čele usadila dvojice atletů slovácké Slávie z Uherského Hradiště, Jakub Janíček a Jan Stindl. A právě tito dva borci si to spolu rozdali o vítězství, ze kterého se nakonec radoval Janíček, když protrhl cílovou pásku půl vteřiny před Stindlem. Pro třetí místo si v hlavní kategorii doběhl Richard Hála z Veselí nad Moravou. V ženské kategorii si nejlépe vedla členka krasobruslařského oddílu SK Kraso Uherské Hradiště Adriana Slaníková. Druhé místo patřilo Janě Klanicové ze Slávie Brno a třetí skončila domácí Klára Silnicová z kanoistiky Ostrožská Nová Ves. Na kanoisty právě tohoto oddílu v letošním roce čeká celá řada nejen domácích, ale také zahraničních závodů. Pochopitelně budeme rádi, když se bude dařit malým žákům a hlavně, když přijdou další noví zájemci o náročný, tvrdý sport v přírodě, na čerstvém vzduchu, se spoustou cestování nejenom po republice, ale i po Evropě a se spoustou zážitků, tak je tady rádi uvidíme a těšíme se na ně a věříme, že konečně jich bude zase někdy i více. Až mezi nejužší basketbalovou špičku pronikli v letošní sezóně 14letí hráči Jiskry Kyjov. Dokázali tak, že i malý klub z jihu Moravy může měřit síly s těmi nejlepšími. Již 53 let trvá historie basketbalového klubu v Kyjově. Žákovský tým chlapců se přitom dokázal dostat mezi absolutní špičku až letos. Už jen samotný postup tak znamenal pro klub obrovský úspěch. Do té extraligy jsme se dostali, nikdo s tím nepočítal, byli jsme rádi, že jsme se tam dostali a vlastně za náma, vlastně za Kyjovem, malým basketbalovým městem zůstaly velké basketbalové města, jako jsou USK Praha, Nový Čín, Olomouc, Opava nebo Hradec Králové vlastně, takže jsme úplně rádi, že jsme se tam vlastně dostali do té extraligy. V play-off nastoupili hráči Jiskry proti favorizovanému Písku. Jeho český klub doma vyhrál 104-71 a 82-63 a k postupu potřeboval už jen jedno vítězství. Utkání v Kyjově se neslo ve znamení hostů, ovšem domácí hráči hrající v zeleném jim po celý zápas zdatně sekundovali. Výsledkem bylo nejvyrovnanější utkání v sérii, v němž Kyjov nakonec podlehl 61-69. On je basketbal týmová hra, takže já nerad chválím ty kluky, protože potom si to někde vezme. Je to těžký, ale ta kostra týmu to hlavně tvoří ti kluci ročníku 98, to znamená, tam je hlavně Čada, Líčeník, Strýček, Chludil, Brichta, Janšta a Šuráň, to je hlavní kostra toho týmu a potom to doplňujeme tou mladší kategorii klukama vlastně ročníkově 99 a 2000. O tom, že nevýhoda se někdy může změnit ve výhodu, jasně vypovídá situace současného kádru. Vzhledem k tomu, že v Kyjově nehrají basketbalisté ročníku 1997, zůstane letošní úspěšný kádr pohromadě i v další sezóně. Dům dětí a mládeže v Uherském Hradišti se stal pořadatelem letošního prvního závodu soutěže družstev v aerobiku. Stále populárnější soutěž Apexo Aerobic Tour vstoupila už do svého 12. ročníku a zájem o cvičení je větší a větší. Sportovní hala v Uherském Hradišti byla v sobotu zaplněná do posledního místa. Do soutěže se zapojilo celkem 538 dětí, které přijelo povzbudit početné obecenstvo především z řad rodinných příslušníků. Zájem o aerobik je všeobecně obrovský. My sami máme tady zastoupena 3 družstva, náš Dům dětí a mládeže z Uherského Hradiště. Z některých měst jezdí i 4 družstva, jsou zastoupeny vlastně v každé z 4 kategorií. Soutěž družstev Aerobic Tour je určena pro amatérské závodníky, kteří se nevěnují výkonnostnímu aerobiku. Soutěž má motivovat děti a mládež v jejich zájmové činnosti a na všech účastnících bylo vidět, že cvičení je skutečně baví. Podle pravidel se musí každé družstvo zúčastnit alespoň 3 soutěží, pokud se chce probojovat až do finále.
My jsme opravdu úvodní kolo, začínáme tady dneska v Hradišti, závodu bude přesně nevím, myslím, že 6 a závěrečné kolo bude v Hodoníně 13.5. bude velké finále. První závod v Uherském Hradišti, stejně jako celá soutěž, byl rozdělený do 4 kategorií. V kategorii Baby se na palubovce sportovní haly nejlépe vedla děvčata z Valašského Meziříčí. V kategorii Kids zvítězilo družstvo z AC Uherský Brod před Uherským Ostrohem a Ostrožskou Novou Vsí. Ve třetí kategorii, která měla název Children's, putovalo prvenství do Valašského Meziříčí a nejstarší kategorii Teenagers ovládla děvčata z domova dětí a mládeže Sluníčko z Otrokovic. A právě Otrokovice přivítají všechny cvičence ve druhém kole soutěže družstev Apexo Aerobic Tour 2012. Ve sportovní hale na Štěrkovišti se děti střetnou o pohár starosty obce Tlumačov v sobotu 14. dubna. A to je z prvního dubnového sportovního magazínu všechno. Já se s vámi loučím a budu se těšit zase na viděnou.